na ty broušený věci. Tady s tou mám radost, mám materiál, a na to nebyl čas, když mi pátá metrín, jo, to je 300 metrín. Takhle. Taky si, že se to dalo do postínku, do hlavy, jo. Takový práce to má asi 20. Důležitě jsou ty naučníci, dva, tři, dva, stejný. Já jsem měl trému, jestli to ještě umím, už jsem to kolik let nedělal, tak je tam nic. Já to je všechno vaše tady to? To je moje. Jo, právě jsem se říkal, že... Svoje na zádu. Jak slyšel jsem, jak jsem říkal o tom, že to je ametrý. No, je 300 korun minimálně opravdu si za tu práci. Tak hodnotě to má samozřejmě vyšší. To máte, rozumíte kamenu? Jo. Takže to máte dohromady. Tak to je 3. Takže se tomu pak říká ametrý. Mohli bychom jít taky tím se najít na nějaký nepřímový zvědě a tak jako kamery lidi to někdo se kupuje z těchto důvodů. No jo, a štěstí s tou rovinu mám celkem výhodně. Cože? Já říkám, že si to... Že by se jí to nelíbilo na 300. No. To jako na, vemte si 15, že by to mělo být. Tak jasně, no. Ona se tam stejně nevezná, stejně to může být. Kolik to stojí? Tyhle ty jsou 250, no už se tady mám všechny stejný. Plus zase spíš za tu práci, protože ten materiál je víceméně, pokud to nejsou vltavíny, tak je to jedno. No. Je to no, šemeny nebo nějaký jiný minerály. Dají se z toho většinou udělat. No tady to je sice ametrín, ale tak já už vám to nebudu, ale jen tak sobě to dát, bylo by to taky hezký. Zkoušel jsem naušnice a tam je praskla jedna teda. Já jsem si to tady. No. A to je jako teda nějaká, to máte jako sbírku takhle založenou. No to, to si jedno dá do vitríny. Ještě mám teda samou sebou ty vaše výrobky doma. A to dám až do vitríny na polovinu, na co sleduje. Tam je tady někde z Ameriky, že jo? Vesa, no. No, teď tady mám nově tyhle ty krásný dlouhý ametisty, krystaly, to je taky nakývá dílka nebo něco. Jsem rád. Ale ty si chci vzít, ale takový ten... A jak dobrá tahle to dobrá? No, tak tam, kolik to to stalo? Chceš udělat jako slovo? No tak... No tak... Za 200 vám nemůžu slevit, no, že by to bylo za 500, no to je to ráda, že 500 se máme, to je super. Dokáu to, že jsme tady na blíšáku a jinak, když ženě řeknete, že to je za